Já jsem si připravil přednášku na téma skryté útoky na OT sítě. OT, takže vám v té přednášce předvedu, nebo spíš vysvětlím, co jsou OT sítě, k čemu se používají, jaká je jejich bezpečnost či nebezpečnost. Takže začneme tak, že se představím. Jmenuji se Michal Novotný, jsem Linuxákem od roku 2005. Začínal jsem na Red Hat Linuxu 8.0, ještě na Gimplu ve Svitavách. A jsem uživatel Red Hat Linuxu, potom Fedora Core a potom Fedory. Mám zhruba přes 20 repozitářů na svým GitHubu a jsem spolumajitelem a spoluzakladatelem firmy Gregortex a zároveň spoluzakladatelem Legal Hackers, což je společenství právníků a technologů. Prakticky, pokud se tady byli včera, tak jste mohli být na přednášce kamarádky Terky Formanové ohledně registrace trademarků pro technologické startupy. Takže pomalinku začneme. Co je to OT? OT jsou takzvané operační technologie. Jedná se o průmyslové sítě, které jsou pro řízení procesů v elektrárnách, v továrnách nebo v jiných průmyslových technických závodech. Problémem tady těch systémů je však to, že byly designovány tak, aby byly spolehlivé ty systémy, ale nikdy nebyla brána v úvahu bezpečnost. Jo, což už dokazuje protokol Modbus, který byl vyvinut společností Moticon v roce 1979. Ten protokol do dneška není zabezpečený. Jo. Moticon je dnešní Schneider Electric. Existují i open source varianty jednotlivých řešení, nebo spíš jednotlivých protokolů, jako Bucknext Stack nebo Profinet Stack, ale tyto open source řešení, dá se říct, tak stále nejsou bezchybný. Jo. Vlastně nic není, že jo, co ty budeme povídat. Takže začneme možná historii. Jo? Nevím, kolik z vás zná pojem OT vůbec. Jo? Možná to někdo z vás slyší poprvé v životě. Možná to už někdo slyšel, kdo ví. Takže počátek začal v době průmyslové revoluce zhruba v první polovině 20. století. Potom velký rozmach byl při elektrifikaci ve druhé polovině 19. století, což přineslo nové možnosti. Jo? A docela velkým průlomem tak byl z nich PLC, což jsou programovatelné logické automaty, které jsou datované zhruba do 60. let 20. století. Potom k průmyslovou revolucím myslíme, když vlastně se začalo přecházet z ruční práce a z manufaktury na automatizaci výroby. Koncem 20. století a vlastně na přelomu 20. a 21. století tak se začalo propojovat IT a OT a samozřejmě vznikla nutnost řešit bezpečnost těchto systémů. Moderní OT stále víc používá IoT, což je Internet of Things, na mnoha přednáškách i na OpenAltu bylo. Nicméně jedná se o moderní OT. Stále je to často založené na systémech, které jsou stále staré třeba 45 až 40 let. Tak, jaké průmyslové standardy používáme v těch průmyslových protokolech nebo průmyslových sítích těch OT? Tak, jsou to protokoly, které jsou velmi staré. Jo? Začneme třeba protokolem Modbus. Ten se používá v dnešní době třeba na kontrolování nebo ovládání diesel agregátů. Stále se používá, ale stále není zabezpečený. Nikoho nenapadlo zabezpečit tuhle věc. Ono se to většinou řeší tak, že tam uděláte IPsec tunel a nebo nějakou VPNku a použijete VPNku na tu bezpečnost, ale stále to není řešení, které by bylo jako přímo od výrobce. Je to řešení, nebo přímo v protokolu, je to řešení, které víceméně je při ohle tím uživatelem, nebo spíš tím architektem toho řešení. Pak máme další protokoly jako CC-Link, nebo Profinet, EtherCAT, anebo Goose. Protokoly Profinet jsou protokol pro průmyslová zařízení, je to průmyslová sběrnice, založena na standardu Profibusu a na průmyslovém Ethernetu. Oproti tomu protokol EtherCAT, tak se třeba používá na ovládání robotických ruk anebo mechanických komponent, jak je vidět třeba i tady ten robot, tak to je prakticky tenhle robot, to je Aubo i5. Je to robot, kterýho máme v našem labu a komunikace mezi tou řídící jednotkou a tou samotnou robotickou rukou, tak je za protokolu EtherCAT. Protokol Goose, který tady zmiňuji jako poslední, tak je protokolem pro elektrické rozvodny a je to vlastně na jednotlivé události elektrických rozvoden.
Tak samozřejmě tyto sítě využívají vlastně běžný ISO 8 model a jsou založené na tomto modelu, akorát nepoužívají všechny vrstvy tohoto modelu. Tento model byl definován vlastně Mezinárodní organizací pro standardizaci a používá se především L2 a L3 jako vrstva. L2 má samozřejmě to omezení, že nepodporuje směrování, to znamená, že vlastně musí být fyzicky všechno v jedné síti. Oproti tomu síťová vrstva L3 tak už podporuje to směrování, ten routing. Nicméně, jak vidíte, tak, nebo jak uvidíte na dalších slidech, tak tam je mnoho věcí, které jsou neúplně dobře udělané. Tak. Tady ta přednáška je o bezpečnosti těchto řešení. Takže když se zaměříme, tak máme tady viditelnost v rámci linkové vrstvy. Kvůli tomu, že L2, linková vrstva tedy, tak je prakticky, jak je vidět zde, tak vlastně fyzická vrstva a linková vrstva tak není viditelná pro běžné třeba IDS systémy, jo, které jsou základem bezpečnostních řešení. Jo, ty vidí vlastně L3, L4 a vidí dál často, ale nevidí, co je pod tím. Což je jako docela i problém. To znamená, že tato vrstva může být použita pro útoky, jelikož můžeme si napsat i svůj vlastní protokol na L2 a většina IDS systému to není schopna zachytit. Samozřejmě, jak jsem již řekl, linková vrstva má své omezení. Omezením je to, že nemá směrování a tím pádem všechno musí být vlastně v rámci jedné sítě a přesílají se data za pomocí MAC adres pouze. Jo, jak je vidět tady zde na obrázku, tak tady máte třeba ten router a tady vlastně máte v rámci té sítě, tak máte jenom ty MAC adresy. Tam nemusí být ani IP adresa. Jo? Komunikace může probíhat za pomocí MAC adres pouze. Tím pádem ale to znamená, že tato vrstva nemá zabezpečení a je nachylena na spoofing, ať už ARP spoofing, nebo MAC address spoofing, či další typy útoku. Samozřejmě znamená to pro uživatele nebo útočníka to, že musí být ve stejné síti, což ale není zas tak těžké vlastně docílit, pokud ta síť není dobře navržena. Tak, teďka se dostáváme k trošku techničtějšímu tématu a je to Ethernet type, neboli Ethertype. Ethertype je typ identifikace typu přenášených dat, jo, v rámci ethernetové vrstvy. Jo, nejčastějšími příklady, tak máme výše zmiňovaný IPv6 anebo IPv4, ale máme i samozřejmě další protokoly, jako ARP, který se používáme například IP adresy do MAC adresy, anebo Wake Online. Wake Online je tím pádem funkční pouze v rámci stejné sítě. A kdybyste chtěli vidět seznam v kompletních ethertypů, tak můžete jít na tady tu stránku na Wikipedii. Tak. Historické protokoly. V minulosti tak jsme měli různé protokoly, které byly vlastně položené na L2 vrstvě. Protokoly Token Ring, ARKNET, DECnet, anebo můj oblíbený IPX. Tento protokol byl vyvinut společností Novell Network, pro jejich systém Novell Network. Tento protokol se sice již nepoužívá, ale důležité je si uvědomit, že vzhledem k tomu, že většina IDS a IP systému nevidí do L2 vrstvy, tak můžeme tento protokol krásně zneužít pro naše útoky. Jo? Takže zaútočíme vlastně tak, že nějak infikujeme stanici, která je v síti toho daného PLC, řekněme, pokud to není rozdělené. A jediné, co uděláme, tak je, že tato aplikace, když je spuštěna, tak bude komunikovat na L2 vrstvě. Což většina IDS systému nebude vidět. Tak mu se ještě dostaneme. Jaké protokoly použijeme v OT sítích? Tak máme tady třeba CAN bus, DeviceNet, zmiňovaný Ethercat u té robotické ruky, jak jsem zmiňoval, anebo protokoly Profinet, RS-232, RS-485, což je sériová sběrnice. Ta je někde na pokraji vlastně L1 a L2 prakticky. Jo. Často se udává, že je to L1/L2 dokonce. A samozřejmě i 5G sítě používají ethernetovou vrstvu, takže používají L2. Jo, je to ten protokol, to NRNG-NGU, tady to. A někdy se to řadí do těch systémů,
které jsou OT a někdy se to řadí do kritické infrastruktury. Jo. Kritická infrastruktura je de facto hodně podobná těm OT sítím. Je to vlastně OT síť, která využívá PLCčka a takovéto věci, až na to, že se tam řeší i ta bezpečnost. Ale řeší se samozřejmě jinými způsoby, jak jsem již řekl. Bohužel ty způsoby nejsou vlastně často dostatečné a jakmile člověk neví, co dělá a navrhuje takové síť, tak ji nenavrhne moc dobře. Tak, dostáváme se k jednomu z těch protokolů, který jsem právě zmiňoval, a jedná se o protokol Profinet DCP. Tento protokol je široce podporovaný a má svůj vlastní Ethertype dokonce. DCP znamená Device Configuration and Parameterization Protocol a jedná se o vlastně konfiguraci zařízení. My jsme schopni změnit třeba IP adresu toho zařízení, když je to na vrstvě L2. A je to podporované mnoha výrobci, jak tady vidíte příklady, které to samozřejmě není kompletní seznam, jo? To jsou pouze příklady, ale nejčastější útoky třeba bývají pomocí tohoto protokolu, co jsem četl. Dalším zařízením, nebo spíš zařízením, které jsem si vybral pro naši ne demonstraci, ale pro výzkum, tak je zařízení Siemens S7-1200. Jedná se o celou rodinu protokolů, to není jedno zařízení. To je zařízení, které samo o sobě má sice jedno označení, ale má mnoho podmodelů, dá se říct. Jo, je to malé škálovatelné zařízení, jo, tak já nevím, jestli 10x10 možná centimetrů, možná menší. Jo, záleží samozřejmě, kolik modulů tam máte a takovéto věci. Toto zařízení, kvůli tomu, že je to OT zařízení a většina OT zařízení je ovládaná softwarem pro Microsoft Windows, což jako by měli zapasovat na své Linuxové podpoře, kvůli tomu, že jsem nenašel zařízení, které by bylo spravované něčím Linuxovým. I když máme nějaké Linuxové verze, nebo spíš Linuxové utility, které dokáží nějaké věci v omezené míře dělat, tak stále celé programování, celá administrace je dělaná přes Microsoft Windows. Jo, což je bohužel takové smutné. Očividně na nás nemyslí. Nicméně, k nastavení IP adresy můžeme použít třeba utilitu NetNames, která je Linuxová utilita, 64-bitová, od společnosti Phoenix Contact. A jelikož obsluhuje protokol Profinet DCP, tak to můžeme použít na jakákoliv zařízení, například zařízení Siemens S7-1200. Tak. Dostáváme se k zajímavějšímu tématu. Dostáváme se k tématu útoku na IP adresy, nebo na útoku změny IP adresy na tom Siemens PLC. Jo. To stačí vlastně mít jednoduchý paket, který zašleme, který má 56 bajtů, jak je tady vlastně i vidět. Jo. Tohle byl vlastně jednoduchý program, který jsem si napsal a to zařízení bylo předtím na nějaké jiné adrese. A nevím, jestli to tady vidět to... Nemám to tady vidět, ale nevadí. Kde jsem vlastně zaslal MAC adresu toho zařízení, kde chci změnit tu IP adresu a potom samotné nastavení IP adresy jako IP adresu, masku a gateway. Takže tady tím útokem by bylo možné v reálném nasazení, kdyby to tak fungovalo, nebo kdyby to bylo v reálném provozu provedené, tak by bylo možné provést změnu IP adresy, která by vyústila v to, že zařízení, které s tím komunikují, tak by s tím nedokázali komunikovat. Jo, takže prakticky bychom se dostali do toho stavu, že nejsme schopni to zařízení, nebo nejsme schopni vlastně s tím nic dělat, s tím zařízením. Můžeme i samozřejmě se dostat i do toho stavu, že bychom mohli to jít zneužít k útoku, který by byl až tak fatální, že bychom způsobili crash toho daného PLC, no, což samozřejmě nic není dokonalé, takže to znamená, že to, že vlastně ty PLC jednotlivý, tak jsou taky zranitelné na tohle. A to je náš třeba oblíbený příklad, který uvádíme v práci. Je to vlastně nafukování balónku, že máme vlastně systém, který nafukuje balónek a je to ovládáno tím PLC, a ten hlídá hladiny a tlak a tady ty všechny atributy. No a samozřejmě, když to zařízení crashne kvůli nějakému útoku, tak se můžeme dostat pochopitelně do toho stavu, že ten balónek se bude nafukovat dál a dál, takže senzor nebude fungovat, no a dojde k výbuchu. Takže jako v tomhle případě je to jenom balónek,
ale jako zkuste si tohle představit třeba jako u ovládání nějaké elektrárny nebo palivových tyčí v nukleárním reaktoru. To byste asi zrovna nechtěli, že jo? A to je mimochodem jeden z těch důvodů, proč třeba nukleární elektrárny nebo elektrárny obecně jsou řazeny do kritické infrastruktury. Prosím? Já bych jenom krátkou zmínku. Jaderní elektronika nemá ráda radiaci. Je to... Ano, souhlasím s tím, že co se týče tady elektroniky, tak nemá ráda radiaci. Je to pravda, ale nějaké... Byly případy, kdy byly použity vlastně i PLC, ale nejsou už užívané v dnešní době přesně ze zmíněného důvodu, kvůli tomu, že elektronika nemá ráda radiaci, ano. Ale stále, když tady to budeme mít třeba u nějaké přehrady, anebo budeme to mít u nějaké elektrárny, která třeba je vodní, jo, tak stále to, tak stále může docházet k problémům. Ano, ano. Je to tak, jak tady bylo řečeno správně, takže se tady to nepoužívá vlastně v těch nukleárních reaktorech, ale jo, hypoteticky by to bylo možné a v minulosti takové případy byly. Dobře. Tak, jak to detekovat? Tady se dostáváme k tomu tématu vlastně té bezpečnosti jako takové a většina IDSkových systémů právě tady to detekovat neumí kvůli tomu, že pracuje na L3 vrstvě, jo. Takže prakticky, co tady je důležité je zmínit, nebo co je důležité zmínit, je, že existují sice L2 IDS systémy, jak jsem ji uváděl na jednom slajdu, ale tyto systémy nejdu sehnat moc dobře. To je první věc. A druhá věc, dle mnoha informací by to měly umět i tady ty řešení jako Snort či Surikata, po případě Security Onion, který interně využívá Surikatu, ale bohužel to nebylo možné zjistit, jestli to skutečně funguje kvůli tomu, že ani oficiální zdroje neumožňovaly, nebo podle oficiálních zdrojů to nebylo umožněno detekovat L2 vůbec. Jo, takže jako ani jedním řešením, i když to samozřejmě bylo někde nalezeno na nějakém fóru, webu a mnoho těch informací, které jsem prošel, tak bohužel neměli tady to řešení. Potom tady zmiňuju dřívější verzi Gregortex Mendel. To je víceméně jedna z těch věcí, kterou jsme vlastně brali v potaz v ten okamžik, když jsme dělali tenhle vývoj ve firmě. A dřívější verze to pochopitelně taky neuměla. Ale vzhledem k tomu, že je potřeba řešit tuto bezpečnost, tak jsme se rozhodli tuhle podporu přidat. Bohužel nebyl jsem schopen najít žádné řešení, jo? Nejsou jen tady ty, které jsem testoval, to jsou jenom příklady, ale nebyl jsem schopen najít řešení, které by bylo vlastně dostupné k testu a které by dokázalo zachytit vlastně provoz na L2 vrstvě. My jsme byli schopni vlastně poupravit náš systém tak, že jsme schopni detekovat sadu pravidel tady tu L2 vrstvu, jo, tady je to 10, jak se toho profinetu zrovna, jo. Takže bohužel není tady žádný open source řešení, který by to dokázalo a ta řešení, která jsem zkoušel předtím, nebo jak jsem ukazoval i na minulém slajdu, tak bohužel ani jedno z nich to nepodporovalo, tu L2, jo, nebo detekci na L2. A jako, jo, vezměte si, když někdo půjde do sítě a zaútočí na nějaký server, který máte vystavený do internetu, typicky je to stroj na Microsoft Windows, a má tam RDP a dejme tomu, že tam můžeme jednoduše exploitovat třeba pomocí metasploitu. Když se dostaneme do toho stavu, že to exploitujeme to zařízení, tak může ten správce vidět tu komunikaci, která je vevnitř, jo, třeba, nebo v té jejich síti. No jo, jenomže když použije ten útočník L2 a propašuje tam nějaký payload nebo nějakou aplikaci, která komunikuje na L2 vrstvě, ať už pomocí IPX protokolu, nebo si vymyslí svůj vlastní protokol, tak stále je potřeba, aby viděl tohleto, kvůli tomu, že bude si myslet, že tam není žádná komunikace, že cítě zabezpečená, všechno v zelených číslech nebo všechno v zeleným. No a bohužel to nebude pravda, kvůli tomu, že najednou zjistí, že mu PLC zařízení přestanou odpovídat. Kvůli tomu, že to, že někdo udělá podobný útok, který jsem demonstroval výše, nebo který jsem zmiňoval výše, a tím pádem zmíním IP adresu jednotlivých zařízení, které se najde v síti.
Takže to bohužel je něco, co neuvažuje mnoho firem, že vlastně detekce na té L2 tak dává smysl. Tak. Takže se zeptám, co myslíte? Potřebujeme zvýšit bezpečnost tady těch zařízení? Těch OT obecně? PLCček? Přihlaste se, kdo si myslí, že jo. Přihlaste se, kdo si myslí, že ne. Mhm. A hodně z vás se zdrželo hlasování, radši. Jo. Dobře, proč ne? Tak to by mě teďka zajímalo, proč si myslíte, že to nepotřebujeme? Je požel se tak nebezpečný, že by prostě neměla zabezpečovat druhou stranu. Jakoby, že kdokoliv má písma tu sí, tak musí být prostě prověřený. Ale když to tam někdo tam psa, je to pravda. Je to jeden z těch bodů, který tady vlastně mám. Jo, takže já to vlastně tady můžu ukázat rovnou. Zabezpečení přístupu k síťovému prvku, tak je de facto tady to. Je to vlastně o tom, že jakmile tam má mít přístup jenom omezený počet osob a omezená úroveň prověření, řekněme, tak bych to chtělo tady tu politiku vlastně vynucovat doslova. Jo. Ale jo, je to ale tím pádem jako způsob zvýšení té bezpečnosti. Jo? Není to zvýšení bezpečnosti v rámci, řekněme, té technologie, ale tady jde o to, že tady jsou i procesy, které vedou k tomu zvýšení bezpečnosti, což je jako samozřejmě součástí té bezpečnosti jako takové. Spíš tady jde o to, že musíme uvažovat, že bezpečnost sama o sobě není jenom technická záležitost. Bezpečnost samozřejmě uvažuje i fyzický přístup osob a uvažuje i lidský faktor. Jo? Takže jako nemluvím tady o počítačové bezpečnosti ryze, spíš jako i bezpečnosti toho přístupu jednotlivého. Jo? Jak jsem tady vlastně i uvedl nadále, jo? Tak tady můžeme zvýšit tu bezpečnost tím, že uděláme segmentaci sítě. To se často dělá tak, že, nebo tyto sítě často fungují tak, že jakmile máme nějakou síť, kde máme vlastně tady ty zařízení, ta PLC, jo, popřípadě další podobná zařízení, které jsou takhle důležitého ražení, nebo spíš takhle důležité, co se týče bezpečnosti, tak můžeme provést vlastně separaci pomocí síťové vrstvy. Kvůli tomu, že L2 je viditelná pouze v rámci stejné sítě, pochopitelně. Takže typicky se to dělá tak, a my to vlastně i v našem labu tak to máme, že máme vlastně nějakou office síť, pak tam máme vlastně engineering workstation síť, která jako jediná dokáže manažovat ty stroje, ty PLC a podobné zařízení. A pak tu engineering, nebo spíš tu ICS síť, což je Industry Control System síť, jo, kde jsou ty PLCčka a takovéhle věci, které už žijí vlastně tím svým vlastním životem. Jo. Ale mělo by být jasně daný, z jaké sítě je možnost tady ta zařízení spravovat, a ne, aby si to mohl spravovat kdokoliv. Bohužel realita je taková, že dokonce i existují případy, že všechno zařízení, ať už Wi-Fi, ať už servery, tak i třeba řekněme ta PLC a všechno tady ty zařízení, tak jsou v jedné síti. To znamená, jo, tak máte nějakou organizaci, vy si tam donesete svůj laptop, napojíte se tam jako guest do sítě, no a teďka můžete si tam zkusit proskenovat celou síť a zjistíte, aha, tak tady mám nějaký Siemens PLC a je to na stejné síti všechno, tak můžu změnit tu IP adresu a můžu zaútočit. Což je jako samozřejmě hloupost. Takže to je myšleno tou segmentací sítě. Potom další věcí, samozřejmě zabezpečení přístupu k tomu síťovému prvku nebo do dané lokality, tak to už jsme tady zmiňovali, takže děkuju. A pak dalším krokem tak je třeba pořízení nějakého bezpečnostního řešení, který řekuje právě tu L2. Ať už to je nějaký L2 IDS-kový systém, který teda samozřejmě, ty L2 IDS-kový systémy jsou takový trošku zvláštní jednou věcí. Oni dokážou detekovat třeba L2, často i tu L3, ale viditelnost do vyšších vrstev, ať už L4 nebo L7, mají omezenou hodně. Jo? Takže často je to o tom, že je potřeba uvažovat, jaké řešení chceme. Jo. Takže jako
Tady je to víceméně o tom, že vlastně jo, nastavíte si i ty firewally mezi těma sítěma. Máte 5 sítí nebo 3 sítě, řekněme, pro tu jednoduchost. Máte ten Office, máte ten ICS Control a máte tu ICS síť a jsou firewallama oddělený, že z jedné sítě se nedostane do té druhé a jenom z určité sítě se dostane k ovládání anebo administraci těch PLC. Jo. Takže máte tady k tomu nějaké dotazy? Jsem to teda stihl mnohem rychleji, než jsem očekával upřímně. Ano. No, veselý. No, veselý, veselý. Tam je... Jo, jestli to... Je, jasný. Ne, já jsem tady slyšel, že mám zopakovat otázku, takže pardon, kvůli nahrávce. Jo. Jestli jsou nějaké veselé historky z praxe. Nevím, jako, jestli bych to pojmenoval veselou historkou. Mně to připadá spíš smutné a je to právě to, že prakticky jsou firmy, které to používají tím způsobem, jak jsem i zmiňoval, jak by se to používat nemělo, že vlastně vy přijdete na tu organizaci nebo na tu firmu, jo, tam se napojíte na nějaký heslo, na nějakou tu Wi-Fi, tím heslem, který všude najdete jako někde na chodbách. No a teďka... Konkrétní příklady nemůžeme říkat, jo? Ne. Konkrétní příklady a konkrétní útoky, které se třeba reálně někde staly, tak to z důvodu bezpečnosti říkat nemohu, jo? Takže jako... Je to ale na ten způsob, jak jsem i zmiňoval, že bohužel takhle, ale jako... Nemůžu tady o tom mluvit, jo, o tady těch kvůli bezpečnosti nemůžu mluvit o tom, jaké konkrétní případy zhruba jsme viděli, jo? Takže doufám, že to bude stačit jako odpověď, já nemůžu o tom mluvit víc. Nebo ještě nějaká otázka? Ano. Ano, dát všechna PLC na svoji vlastní síť. Já si myslím, že už to je jako zase moc takový overkill, jo, tady to už. Jo, takže si myslím, že by stačilo bohatě mít tu jednu síť, ale ta jedna síť samozřejmě musí mít ty bezpečnostní pravidla. Jo. Na druhou stranu jsou aplikace, kde to může dávat smysl, že by tam bylo to, že by tam vlastně bylo pro každou lokalitu nebo spíš každé zařízení, tak by byla vlastní síť. Jo. Ale vzhledem k tomu, že když uvážíme ten fakt, že máme 255 zařízení v síti, teoreticky možných, tak se dostáváme ale do toho stavu, že si říkáme, jo, bylo by to zbytečné plýtvání, kvůli tomu, že pro všechno zařízení, tak bychom měli aplikovat stejnou bezpečnostní politiku. Dostačuje to jako odpověď? Dobře, zamáhlo. Tak, děkuju za otázku. Ještě někdo? Nějaká otázka? Ano? Je tady nějaký trend ohledně vylepšení právě těch protokolů, respektive nahrazení těch starých protokolů nějakým novějším, protože dneska už ten výkon je, že není problém provádět asymetrickou kryptografii? Ano, je to pravda. Takhle, já zopakuju tu otázku. Takže jestli je tady trend nahrazování starých protokolů novýma protokolama, který už mají to šifrování kvůli tomu, že jsou výkonnější systémy, no, upřímně, já si myslím, že tenhle trend se pomalinku tady dostává jako do povědomí, jo, že to začíná pomalinku, ale bohužel jde to velmi pomalu. Kvůli tomu, že lidi v OT prostředích nebo prostě, kteří spravují tyhle průmyslové sítě, tak jsou velmi konzervativní a používají často systémy, které jsou staré třeba 20-30 let a jako, jo, mají podporu na těch 30 let, řekněme, 25, jo. A často se brání, bohužel. V realitě je to tak, že se často brání tomu inovaci ty systémy kvůli tomu, že si to koupili od toho Siemensu nebo nějaké podobné společnosti a mají to podporovaný třeba do roku 2035, no jenomže do té doby samozřejmě nebudou chtít ty systémy měnit. A v roce 2010, kdy tady ty systémy začaly třeba, nebo kdy byly prodaný ty systémy na těch 25 let, tak ta bezpečnost samozřejmě byla jinde. A co se týče aktualizací, tak nějaký vendoři sice mají aktualizace, jako které jsou postupné, ale bohužel jich zase moc není těch vendorů, který by takhle aktualizovali svůj software v rámci toho licenčního balíčku, jakože musíte samozřejmě všechno licencovat, co se týče tady těch PLC zařízení a
těch industriálních systémů, tak je všechno licencovaný. Jo. I když máme ty open source stacky, tak mnoho lidí je nevyužívá a jako jsou spíš takový jako na testovací bázi anebo pro embedované systémy, ale pokud chcete to, pokud chcete mít reálně nějaký systém, třeba řídit něco pomocí toho Siemens PLC, tak si koupíte fakt od toho Siemensu, jo, to máte tu podporu plácnu těch 25 let nebo prostě nějakou dobu. Jo, takže ty architekti to většinou designují na fakt dlouhou dobu, aby to člověk nemusel dlouhou dobu měnit, nebo ta společnost, aby to nemusela dlouho měnit. A těch aktualizací dobře jsou firmy, které aktualizují víc, ale není bohužel moc. Stačí to jako odpověď? Dobře, zamálo. Tak ještě někdo má nějaký dotaz? Ano? Jak to zabezpečíme tu síť? To je dobrá otázka. Prakticky to zabezpečení je to, co jsem tady ukazoval na tom slajdu. Takže můžeme to vlastně segmentovat ty sítě, ale já doporučuji ještě hlavně především nastavit ty síťové bezpečnostní politiky. Jo. Jo, ne, aby vám nějaký návštěvník přišel kamkoliv do servery, jenom kvůli tomu, že se vypučí něčí kartu, nebo se dostane někam, kam by neměl. Jo, takže jako to zrovna není jako úplně dobrá praktika. Takže prakticky vzhledem k tomu, že Naopak, ty sítě nebo ty protokoly, tak jsou neudržované třeba po těch 25 let, tak bohužel tady nemáme možnost to aktualizovat, pokud to výrobce nevydal tu aktualizaci, což řekněme, že nevydal. Jo, jsou ty výrobci, které vydali, ale není jich moc. A potom teda nezbývá nic jiného, než udělat něco z toho, co jsem tady zmiňoval na těch slajdech. Jo? Stačí to jako odpověď? Ano? Ano? Protokol od vás není zabezpečený, ale protokol řešíte jakoby provoz v IP síti, respektive v Ethernetové síti. Ano, je to pravda. Protokol Modbus je přenášen přes sériovou linku a je to spíš obecně, ta přednáška je obecně o těch protokolech, které se používají v OT sítích. Modbus se totiž někdy řadí do L1, což je právě ta sériová linka, ale někdy se to řadí jako L1/L2. Jo, takže jo, ta sériová linka se může řadit do L2, ale je pravdou, že tady spíš jsem chtěl ukázat ten Profinet DCP, který komunikuje na TL2 a hlavní věc toho Modbusu tak je, že stále není zabezpečený. Jo? A minimálně jsem nenašel zmínku o tom, že by ten protokol zabezpečený byl. Dobře, ano. Prakticky v dnešní době se to řeší tak, že je to přístupné pouze, že se používá třeba Modbus TCP, jo? A používá se třeba síť, která je oddělená a přístup na tuto sítě přes VPN tunel. Jo? Takže máte vlastně dvě lokality a jsou spojený VPN tunelem nějakým a je to na Modbus TCP. Jo? Modbus podporuje L3, tedy TCP vrstvu. Jo. Jo, jo, jo. Je to pravda, nezmínil jsem. Ano. Dobře, takže ta situace, když budete mít nějaký polní senzor, tam je napojený Modbus RTU a tady to vlastně budete mít napojený do nějakého Arduino, předpokládám, nebo nějakého Raspberry Pi, řekněme. Nebo do PLC. Tak tady bych řešil tu bezpečnost v rámci té vrstvy, která je vlastně, na kterou je to vlastně napojený, ať už to je to Arduino, nebo ať už je to prakticky to PLC třeba, jo. Jo, Raspberry Pi, potažmo, tak kvůli tomu, že tady to zařízení tak přijímá ta data z Modbus RTU a samo o sobě komunikuje s něčím. Jo? Takže samo o sobě vlastně tady to převede do
ať už L2 nebo L3 samo a dokáže to komunikovat nebo komunikuje to s nějakým tím cílovým zařízením, s tím serverem, kam to třeba dává ty data. Takže já bych to zabezpečení zde navrhoval na této vrstvě. Že bych vlastně zabezpečil to zařízení, se kterým to komunikuje, nebo které je napojeno přímo na tu jednotku, která vyčítá ta data. To znamená, že bych to neřešil na tom Modbus RTU a vyloženě bych to řešil spíš na tom zařízení, které přečetlo tato data. A toto zařízení, ať už má L2 nebo L3, má svoji třeba IP adresu, tak bych zřešil tu bezpečnost tady toho zařízení. Kvůli tomu, že to zařízení samo o sobě po většinu asi nebude zobrazovat nějaký inteligentní data nebo tak, a bude to přeposílat dál třeba na server. Jo, ať už pomocí nějakého cloudu. Jo, často se to posílá třeba do těch cloudů, ať už chytrý náramky, chytrý hodinky, tak to třeba získala takhle ty data. A ty zařízení často taky nemají připojení jako vlastně k internetu a používají nějakou mobilní aplikaci, která to posílá do toho cloudu, takže hodně podobným způsobem. Takže bych vlastně tu bezpečnost tady přesunul na tu vrstvu, která vlastně komunikuje s tím okolním světem jakýmkoliv způsobem. Ano? Zdají jste? Takhle, s tímhle scénářem nebo touto situací, že ten uživatel nebo ten útočník, tak vlastně se postaví mezi to Modbus RTU a to finální zařízení, jo, aby podvrhl ty pakety, tak s tímhle jsme se nesetkali. Takže to bohužel tady nevím, jak bych vlastně odpověděl, ale věřím tomu, že by tam šlo udělat i nějaký převodník, respektive nějakým způsobem snifovat tu komunikaci na této vrstvě. Akorát bychom potřebovali znát přesný specifika zařízení, jo? Na to, abychom věděli, jaký data jsou legitimní a jaký nejsou. Už jenom kvůli tomu, že RS-232 sama o sobě nemá tu identifikaci a i když máte nějakou pseudoidentifikaci v RS-485, tak stále tam není identifikace toho zařízení. Já teda přiznávám, já tomu Modbus RTU zase tak příliš nerozumím, asi nějako RS-485, ale je pravdou, že si myslím, že tam je to o tom, že ta adresa může být, že to nefunguje jako MAC adresa počítače vyloženě, jo. Já teďka si nejsem jistý, jak to funguje, ale myslím si, že tady to je vlastně adresa, která je na bázi, když já řeknu, identifikace na té sběrnici, jo, u té 485, něco jako má třeba USB, jo, že identifikuje zařízení, jo, třeba, že to je IDčko 2 na tom hubu, řekněme, nebo na tom protokolu. A takže to je něco, že bychom vlastně věděli fyzicky, že to je připojený jako někde jinde, sice, ale prakticky nezískáme něco na způsob MAC adresy, abychom to mohli nějakým způsobem evaluovat správně. Ale přiznávám, já tady tomu teda moc znalosti ne a nemám, takže si nejsem úplně jistý, jako jestli moje odpověď je dostačující. A pokud teda k tomu víte víc, tak velmi rád to poslechnu. Aha. Co se týče Modbus TCP na TLS, tak to jsem nenašel tady to řešení, ale je pravdu, že jsem se na to nezaměřoval vyloženě příliš dlouhou dobu, ale co se týče IPsecu, tak se to často dělá v realitě tak, že máte vlastně dvě lokality, které si uděláte a mezi kterými si uděláte IPsecový tunel a vy vlastně získáte tu IP adresu na obou koncích.
jo, nebo máte IP adresu na obou koncích. Takže tady to zařízení, který má plátno 10.0.0.1 adresu, tak použije tunel, který má 192.168.10.1, ten a druhá strana, nebo 10.10, druhá strana tunelu má 10.1 tady, a tady se to vlastně už dekapsuluje a jde to přímo do toho finálního řešení. Takže se vlastně použije ten Modbus TCP na té vrstě, nebo takhle, vy to vlastně tunelujete, jenom tu komunikaci, jo, prakticky. Jo, s tím, že když to zařízení to vyčítá na té jedné straně, tak ta jedna strana ví přesně IP adresu, kde je ten Modbus server nebo ten Modbus slave, ze kterého to má vyčítat. Ano. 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 Jde to řešit právě přes ten IPsec a to řešení přes ten IPsec je právě na tady to vhodné, už jenom kvůli tomu, že IPsec, no nemusí to být IPsec, jo, můžete to mít i třeba, když je to Modbus TCP, tak to samozřejmě můžete řešit i klidně nějakým OpenVPN teoreticky, ale často se používá IPsec v tady těch sítích, ale IPsec samozřejmě má i tu výhodu, že kdyby to nebyl ten Modbus TCP zrovna a bylo to něco na TL2 jako ten Profinet TCP, tak jsme schopni udělat vlastně i tady to na TL2, jo. Takže to je výhoda IP. To je pravděpodobně, že to umí. Děkuji za připomínku, že to OpenVPN umí taky, ale přiznám, že s konfigurací OpenVPN na L2 nemám zkušenosti, takže na tady to používám třeba IPsec. Jo? Ale děkuji za připomínku. Ještě nějaká otázka? Nějaký dotaz? Nebo stačí, co jsem řekl? Dobře. OK, děkuji. Ještě nějaký dotaz? Ano? Co se týče tunelu obecně, tak už se dostáváme trošku do jiné debaty, ale ano, co se týče obecně VPN tunelu, tak třeba moje osobní preference je WireGuard právě a myslím si, že WireGuard právě ale taky neumí L2, nebo že neumí L2 zrovna WireGuard. Myslím, že neumí, že jo. No, ale ano, co se týče jako preference, co se týče VPN tunelu, tak ano, preferuji WireGuard. Jo, už jenom kvůli tomu, že vlastně ta konfigurace je mnohem snazší a jednodušší. A co se týče bezpečnosti, tak je vlastně i považováno za bezpečnější než OpenVPN, pokud se teda to OpenVPN nastaví dobře, jo. Ano. Ano, jde to obejít. Jo, je to pravda, jde to obejít i tím ženým protokolem, ale tady jde spíš o to, že to nepodporuje to řešení nativně, a takže je potřeba to nějakým způsobem implementovat jako vlastně na úrovni sítě, ano. Jo, já teď spíš teďka jsem myslel, jako co to umí nativně, jo. OK. Stačila odpověď? OK, děkuju. Ještě někdo? Jaké dotazy? Tak jo. Tak jo, děkuju.